Petr Výtržný. To není jméno našeho dalšího hosta, ale komiksového hrdiny, který se svou partou kamarádů navštěvuje české školy. Možná navštívili už i tu vaši. Co dělají? Seznamují žáky druhého stupně s tím, co je to kyberšikana, jakým způsobem se projevuje a jak se zachovat, pokud se ve školním kolektivu objeví. Vše doprovází interaktivní komiks Digitální stopa, který školy hojně využívají. A protože jsme si na Nukibu všimli jeho obliby, připravili jsme pro ně další rozšíření, vzdělávací Instagram. Celý tento Instagram připravila naše stážistka na oddělení vzdělávání, Tereza Machačová, která nám o něm něco povypráví. Ahoj Terezo. Ahoj Davide. Zeptám se tě, jaká je hlavní myšlenka tohoto vzdělávacího Instagramu a s čím se tam jako žák nebo dítě, které se tam náhodou zatoulá, můžu setkat? Tak tou hlavní myšlenkou pro nás bylo dětem ukázat, co je na internetu čeká. Že jsou na internetu i určitá nebezpečí, na které by si měli dávat pozor. A jelikož víme, že se děti na internetu pohybují denně se pohybují na sociálních sítích, právě třeba jako na Instagramu, tak jsme je chtěli na tohle upozornit. Pokud na Instagram zavítají, tak uvidí 12 příběhů od 12 dětí, kteří si prošli různými situacemi. Některé děti vypráví příběhy o tom, že si vylepšili postavu ve hře za reálné peníze nechtěně. Některé děti vypráví o kyberšikaně, některé vypráví třeba o tom, že jim byl ukradnut účet na sociálních sítích. A jelikož víme, že se právě může stát, že se do takových situací někdy děti mohou dostat, tak jsme do každého příběhu zakomponovali i nějaké řešení. V některých příbězích je to vcelku jednoduché řešení, a to jít se svěřit třeba kamarádům, rodičům, učitelům nebo někomu v blízkém okolí. A do některých příběhů jsme zakomponovali například nějaké instituce nebo poradny, na které se děti mohou obrátit, třeba jako linka bezpečí. To zní skvěle. Já se doptám, první, co mě napadne, když tohle slyším, takže Instagram určený přímo žákům, přímo dětem. Mají třeba i učitelé nějakou možnost s ním pracovat ve výuce? Najde třeba i tento Instagram využití v družině? Myslím si, že ve výuce určitě najde svůj prostor. Učitelé by klidně s dětmi mohli navázat na nějakou hlubší diskuzi právě na základě tohoto Instagramu. Můžou se s nimi na ten Instagram podívat, můžou s nimi hovořit o tom, co si o tom ti žáci myslí, můžou s nimi probírat různá řešení. A proto si myslím, že možná ještě to větší místo by našel právě ve školní družině, protože věřím, že ve výuce je ten prostor ohraničený, ta témata jsou ohraničená tím, co musí učitelé se žáky stihnout. A ve školní družině by právě mohl být ten prostor větší. Zároveň taková druhá věc, nějaký vychovatel či paní vychovatelka ve školní družině může mít se žáky blížší vztah než ten učitel, protože jenom přece vyvolává nějakou autoritu. A pokud se tedy ještě vrátím k těm učitelům, tak věřím, že využijou právě ten Instagram třeba v předmětech jako občanská výchova nebo informatika. Mm-hmm. To jsou zajímavé myšlenky s těmi vychovateli a tak podobně. Mě by možná zajímalo, je opravdu nutné pracovat s tím pouze v informatice a v občanské výuce? Má to třeba i nějaké další využití, které by mohlo podporovat nějaký trend třeba ze zahraničí a tak podobně? Věřím tomu, že by se to dalo využít i v jiných předmětech. Co mě tak napadá, tak máme tam příběh klučiny, který se potká s hoaxem. A pokud by učitel našel nějakou správnou formu, ukázal víc příkladů a podobně, mohl by to třeba s dětmi probírat v českém jazyce, na základě nějakého kritického myšlení, případně i dějepisu, nějaké historické hoaxy, dezinformace, fake news a podobně. Což zní velmi dobře, protože takový učitel si to i dobře ukotví v RVP školy a tak, nebo ŠVP školy a tak podobně, takže to je určitě zajímavé. A taková poslední doplňující otázka. Když se na ten Instagram zadíváme mimo školu, co vlastně tedy samotným dětem nabízí, kromě toho, že si ho můžou projít? Je to nějaká poradna, kam se můžou obrátit, svěřit se, hledat pomoc? My jsme Instagram koncipovali spíše zatím, aby se děti nad těmito tématy zamyslely, nad těmito nástrahami. A i když právě, jak už jsem říkala na začátku, víme, že se do nějakých situací takových nouzových děti mohou dostat, tak jsme zakomponovali určitá řešení do těch příběhů, ale rozhodně se nestavíme do roli nějaké poradny či instituce, která by měla dětem pomoci vyřešit nějakou nouzovou situaci. Od toho právě odkazujeme buď v příbězích nebo i v pravidlech komunikace samotného Instagramu, což pravidla mají svůj post, tak právě v nich odkazujeme na takové instituce. Děkuju za pěknou odpověď.
A závěrem se zeptám, je něco, co bys chtěla vzkázat našim posluchačům, divákům? Možná by mohlo být zajímavé zmínit, co vlastně s tím Instagramem teď bude dál v následujících měsících. Rozhodně bude super, když se naši diváci na Instagram podívají, protože tam nečeká pouze 12 příběhů, ale chystáme další třeba výzvy, nějaké atraktivní výzvy s atraktivní zajímavou formou a možná někdy i nějaké třeba zajímavé další příběhy a podobně. A co bych ještě chtěla upozornit, tak rozhodně dávám důraz na tu diskuzi, protože sociální sítě jsou každodenní částí života studentů, žáků, dětí, tak si myslím, že je důležité porozumět tomu, proč vlastně na ty sociální sítě a na ten internet chodí. Takže určitě zbrojím za nějakou diskuzi a pochopení ze strany učitelů dospělých směrem ke studentům, dětem. Děkuju. Myslím, že jsme tady od Terezy slyšeli spoustu zajímavých myšlenek. Asi ta nejzajímavější byla, že pracovat s těmito tématy kybernetická digitální bezpečnosti vlastně není vůbec nutné v informatických předmětech, ale že to může najít uplatnění i v českém jazyce, protože ty průniky tam často jsou, jen možná zůstávají spíš takové skryté. Pojďme teda o nich mluvit, pojďme se o nich bavit a pojďme podporovat právě diskuzi, jako to mluvila Tereza. A já děkuji za rozhovor, těším se na příště. Děkuji za pozvání.